Ahoj lidi, já vás vítám u mého nového videa. Je to můj druhý díl ze hry Gangster Vegas. Doufám, že se vám toto video bude líbit a my se teda podíváme, co nás čeká a nemine. Volá nám nějaký e-man a my teda můžeme na další úkol. Půjdeme tentokrát na to káčko. A doufám, že se nám to vydaří. Mohli by se splnit 2 úkoly na závěr videa, nevím. Tak, tady nám naskočila bedna, kterou si asi můžeme otevřít, ne. Nabídka ke koupi. Tak, rychle doběhneme tam káčku. Chtělo by to nějaký auto. Zrovna tam auta jsou. Ne, to bylo drastický, já jsem chtěl zkusit, jestli se dají vydělat peníze tím, že budeme mlátit lidi v úzovkách. Tak, no deal, Karen. Tak, to bude nějaká takzvaná střílečka. A máme se pěkné auto. A někam máme asi jet, tak jedeme na určené místo, Vyjedeme odsud. Půjdeme jako něco obchodákem, to nám nevadí. A jedeme. Toto auto teda je velmi dobré, jak na zatáčku, tak i na řízení. A půjdeme tudy. A stříhneme to tudy. Já se teda pěkně vymýšlím, ale doufám, že to vyplatí. Půjdeme hlavní. Zbývá nám 300 metrů. 100 metrů. Je. Dobrý, už jsme skoro tady. Já jsem si nevšiml ty rampy. Tak jdeme vyskočit. Nic nestrátíme. Tak jdeme na to. To byl teda skok. A už jsme teda tady. Je to asi nějaký dům. A tam budou vlastně nějací enemy, přátelé. Jo. Máme zabít nějakého borce, který má gang. Vlastně, tady. Ustřílení je teda easy. Máme teda nekonečnou nábojů, jak jsme už všimnul. Jdeme si schovat semka. A já to úplně ještě tu hru nepobírám, teda jak jste mohli vidět. Tak. A jsou tady další. To bude trošku na ta mise. Tak jdeme na nich. Jeden. Druhý. Třetí. Čtvrtý a poslední. Máme ho. Já myslím, že bychom si mohli pro náboje. Nic. Ta první mise má splněnou, to bylo rychlý. Tomu se tak pomalý. A tady máme nějakou věc.
Získal jsem 500 nějakých coinů a myslím, že bychom si mohli vzít auto, že já už nebudu chodit pěšky. No a oni nám asi ujeli. A asi nemáme jen tak střílet, protože po nás budou zaprý policajti a vrazí do nás autem. Tak. Musíme odsud teda hodně rychle uzít, tady po nás jdou policajti. Nějakým způsobem jsme se teda teleportovali domů, který jsme si teď koupili. Máme ale málo životů. Jo, tak to je náš teda dům. A my bychom mohli nějaký úkol. Chtěli bych si stopnout auto, ale tentokrát bez zbraně. Třeba toto. Halo? Můžu si vzít vaše auto? Nemůžu. Tak to bude trochu těžší. Tak. Musíme si najít auto, já bez toho auto nikam nejedu. Tak si nějaký stopneme. Třeba toto. Stůj! Co se stane, když na něj jenom namířím? Je. To není tak, něco se stane. Jo. Konečně jsme nastoupili do auta a můžeme jet. Jedeme teda na misi V. To není tak daleko, myslím. A toto bylo co? To jsme jako provodili sklem, nechápu. Tak mohl by si stopnout tohle auto? Tak, vezmeme tohleto luxusní auto, který nám pomůže, rozhodně. Tady drifty se s tím dělají. A tady je, myslím, že nějaká menší mise, ale já bych radši šel na tu Včko. A nebo ne, půjdeme na tu misi. No. Tak zase nastoupíme. Půjdeme na tu misi. Přece jenom mise jako mise. Tak, jsme tu. Teď musíme si vystoupit. Tak to bylo blízko. A tady můžeme na misi. A tady budeme muset něco dělat na čas. Už se domnívám. Mob combat. Tohle bude nějaká bitka. Ano, bude. Bude to na čas, tak za dlouho asi sejmeme. Tak budeme to rychleji. Máme ho. Jo, to je na wavky, tak to je jako na různý kola. A vždycky jich bude víc a víc, jak teda vidím. Máme k dispozici healy pod minimapkou. A tohle hošek už nese. Máme teda dost málo životů, ty zkusím doplnit. Máme. Jsme tam připraveni na další wavku. Tady je teda jeden, tak nevím, jak je v tom smyslu. Tak, třetí kolo hotovo. Tak tady máme 3 dokonce s pálkou. A tohle bude těžší. Když teda zabijeme s tou pálkou, tak to bude, myslím, že i trošku lehký. Ale teďka máme hodně málo životů, dáme si heal. Zabijeme tohoto. Pokračujeme. Je tady 8 kol dohromady. A my máme splněných 5. Teďka budeme asi. Ano. No, teďka bude 5. Pardon. Tak mám tady jednoho.
A to vypadalo celkem lehce. Získali jsme si teda peníze a tady jsou dva a jsou na tom celkem... Máme oba dva teda pálky. Já bych rád šel na to s tou pálkou, ten je důležitější. Ne, už máme zase pálku. Já chci na tam toho zautočit. Už hlavně potřebujeme někoho trošku zničit, aby jsme mohli jako dál. Dobře, zbývá naše poslední, máme hodně málo životů a máme hotový 4 round, ale tomuhle moc šance nedávám, zkusíme se do obchodu, jestli si můžeme koupit. A můžeme. A můžeme do 20 sekund dost? Tak si ji koupíme 2, to by nám mohlo stačit. Tak jdeme do nich. Takže tady má nějaký sekáček, který nám zatím teda netrefil. Tak doufám, že už někoho zabijeme, aby jsme mohli na dalšího. To je ještě poslední teda kolo. A hodně rád bych to teda vyhrál to kolo. Tak, poslední. A potom bude poslední kolo. A myslím, že na tohle, na tohle bychom si mohli koupit jednu tu lékárničku. Tak jdeme do nich. Toto kolo jsme dali jediný, myslím, že na 2 hvězdičky. A tady jsou 4. Což bude značný problém, jelikož, jak můžete vidět, nám dávají celkem dost damage. A s tímhletím kolem si teda nejsem vůbec jistý. A rád bych šel tady do tohohle s tím sekáčkem. Tak. Použili jsme lékárničku. A potřebujeme z ní zabít do tohle s tou paličkou, sekáčkem, nevím. Dobře, máme ho. Tak je ty další, rychle. Zdálo se mi to, nebo má zbraň. Ne, nemám, dobrý. Co mi zdálo. Dobře, poslední. A to vypadá celkem slibně, ale když nám dá jednu ranu, tak jsme umřeli. Hotovo. No. Dokázali jsme to, zabili jsme teda všechny, splnili jsme všech 8 kol. A doufám, že to bude nějaká velká odměna. Samozřejmě, 235 000 to bylo. Ne, 117, ale bychom dali video, tak to bude mít 235. To nám asi tak nevadí, nic jako peníze. No. To nedali. A já bych se vám u tohle asi rozloučil. Kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete to nechat like, komentář nebo odběr. A uvidíme se u dalšího videa. A čau.